Pracování to je naše teplo, oheň vaří kaše, co dnes bude k večeři, voláme už od dveří. Bu, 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 jednou tam a jednou tu, bu, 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 zpívej čertí šarádu. Rok od roku se vánoční veselení, které v Hruškách již šestým rokem pořádá tamní občanské sdružení Drtichy, těší stále větší oblibě. Dva týdny před Štědrým dnem se i letos sešli domácí i lidé z okolí, aby dokoupili poslední dárky, ochutnali domácí dobroty nebo si poslechli koledy v podání dětí i mužáků. U Hrušecké základní školy to žilo tak, že bylo doslova umění projít do přilehlé tělocvičny, kde své výtvory vystavovali řezbáři ze sousedních obcí. Dneska pořádáme šestý ročník vánočního veselení. Na co jste lidi přilákali letos? Jako každý rok máme připravenou i výstavu tady v té naší krásné tělocvičně. Letos to je výstava řezbářských prací a venku máme samozřejmě stánečky s rukodělnými výrobky a taky něco dobrého na zub svařák, přesňáky a tak dál. A jsou to výrobky místních nebo i přespolních? Místních i přespolních. Venku teda spíše místních a tady vevnitř ti řezbáři jsou z blízkého okolí. V loňském roce měli návštěvníci možnost prohlédnout si v nově zrekonstruované tělocvičně výstavu vánočního osvětlení. Tentokrát lidové řezbáře doplnila malířka Lucie Filkoháziová a Janka Viltová, která na panelech vystavila své fotografie z okolí Hrušek. Je to většinou tvorba taková z vycházek rodinných, takže příroda a nějaká ta fotomontáž do toho, takže něco takového. A kde berete inspiraci? Inspiraci beru na prechádzkach, rodinných prechádzkach alebo v práci, lebo sa pohybuje v práci v zemědělství a sú tam zvieratka aj, takže aj stadial inspiraci beru. A máte času dost na focení? To, rodina to toleruje? Rodina to toleruje, manžel ma podporuje v tom, takže ano, mám, ale spíš já jsem ten líný člověk, že moc sami do toho nechce. Slyším slovenský přízvuk, tak vy jste přímo z Hrušek? Ne, v Hruškách bývám 12 roků, ale úplně pocházím ze Slovenska, středného Slovenska, z dědinky Slovenská Lubča. Celé odpoledne zpříjemňovali příchozím naživo zpívané koledy. Venku jsme zase opět nesklamali a připravili bohatý program, jak mužáci, tak děti ze školy, ze školky, my samozřejmě nakonec, jako každý rok, a taky z blízkého okolí. Takže zpívali jste koledy? Zpívali jsme koledy. Došli jsme k vám na koledu, jak ten Když se setmělo, přišli si na své především děti, pro které Drtichy přichystali tichý ohňostroj, který rozzářil předvánoční oblohu. Nejmladší caparti si u jeho sledování pochutnávali na přesňákách nebo domácím bramboráku, dospělí dali přednost svařenému vínu. Kolik jste dneska vytočili punče a svařáku? Tak svařáku jsme vytočili asi 50 litrů a punče asi 35. Takže úspěch. Určitě, jsme rádi. Lidi mají žízeně a jim aspoň teplo. Určitě, určitě. Svařák hodně chutná a punč pro děti. Jednotlivé stánky vybízely kolem jdoucí ke koupi nejen svou výzdobou, ale především krásnými, většinou ručně vyráběnými drobnostmi, které zkrátka k atmosféře posledních svátků v roce neodmyslitelně patří. Dneska jsme si připravili levandulový stánek plný levandule z Provence, potažmo z Hrušek. A co teda nabízíte? Nabízíme hlavně levandulovou sůl do koupele, různý pytlíčky, měli jsme panenky krásný, ryby, ty už jsou pryč, a levandulové sušenky. Vánočním veselením sice Drtichy uzavřeli celou řadu akcí, které v Hruškách každoročně pořádají, už teď si ale mohou jejich příznivci zapsat do kalendáře ty další v roce 2017. Jak již tradičně v únoru budeme pořádat ples, letos to bude disco ples v námořnickém stylu.